Vítejte v Riu. Dneska tady mám nejúspěšnějšího muže české výpravy, střelce Davida Kostaleckého. Dobrý večer, Davide. Dobrý večer. Jste čtvrtý na olympiádě. Říká se, že je lepší být pátý než čtvrtý. Je to pravda? To asi jo, no. To asi je pátý, šestý místo je lepší než čtvrtý, no. Vy jste olympijský vítěz z Pekingu. V Londýně jste byl 14, jestli se nepletu, je to tak? Ano. Jak tenká je ta linie mezi medailí, finálem a třeba dalším umístěním? U nás je to velmi tenké, samozřejmě na tu střelbu má vliv mnoho faktorů, jako je počasí, vítr, cokoliv, takže ta hranice je tam opravdu malá. Jak moc, kolik času vy máte na to, abyste vystřelil? Ta reakční doba je jaká u vás? Od povelu k výstřelu je to zhruba 0,6 sekundy, takže tam člověk se musí rozhodnout, co s tím udělá, nevíme, kam ten terč poletí, má to zhruba startovací rychlost 110 km v hodině, takže ta doba je na to malá. Navíc ještě tu brokovou střelbu ovlivňují asi další elementy, faktory, jako je počasí a světelné podmínky, což, jak jsem slyšel v rozhovorech s novináři, byl i váš případ. Já mám trošku dioptrie na očích, takže pro mě to počasí, které tam bylo dneska, nevyhovuje, ale samozřejmě ty podmínky byly stejné pro všechny a já jsem se teda v tom hůře orientoval a raději bych bral to včerejší počasí, kdy byl sice ohromný vítr, ale bylo sluníčko a bylo to líp vidět. No. Dokážu si představit, že střelba se trénuje střelbou, ale co další věci, jako třeba fyzická příprava a tyhle věci, je potřeba, aby třeba byl ve fyzice, v dobré fyzice? Tak není potřeba, aby byl v takové fyzice třeba, jak jsou atleti, ale určitě pokud budete pracovat na tom, abyste měl menší puls a drželi vám záda, tak to je potom obrovská výhoda, protože ta soutěž probíhá ve 2, ve 3 dnech. Jste tam celou dobu od rána do večera na té střelnici, takže fyzická připravenost hraje roli a je lepší, když ten střelec je fyzicky zapojený. Vy chodíte třeba běhat nebo co děláte? Já rád běhám, vyslu na trenažeru a chodíváme hodně plavat ještě. No. Ještě mě zajímá jedna věc, kterou jsem byl úplně fascinovaný. Vy během těch střel, během toho kola se nekoukáte na ostatní střelce, je to tak? Já ne, někdo to dělá, někdo ne, ale myslím, že z 80% nikdo nesleduje, protože ten soupeř vlastně není ten kolega, který stojí vedle vás, ale jenom ten terč, který vám vyletí na ten povel. No. No a vy během toho, jak nekoukáte na ostatní, tak takhle koukáte dolů. To je nějaké mentální cvičení, nebo se soustředíte, nebo ostříte, nebo co tam? Ne, tak nechci se dívat na ty terče od těch kolegů a když fouká hodně vítr, tak vám třeba nafouká do očí, tak si spíš takhle kryjete. No. Davide, čtvrté místo na olympiádě, moc krát za ně děkujeme, běžte to oslavit. Dobře, díky, taky, mějte se. Díky. Odebírej YouTube kanál Českého olympijského týmu.